Bitva u Lipan se odehrála v neděli 30. května léta páně 1434 v lokalitě mezi obcí Hřiby a Lipanskou horou, která leží ve Středočeském kraji v obci Lipany. Vojáci ultraakvistické aliance, vedené Divišem Božkem z Miletínka, kde drtivě porazili vojska Siročího a Táborského svazu, radikálního křídla husického hnutí. Dnes je 25. května léta páně 2024 a příznivci historického šermu si tuto událost připomenou společnou bitvou. Je pozdní odpoledne 30. května roku 1434. Na temeni Lipské hory mezi vesnicemi Lipany a Hřiby nedaleko Kouřimi se právě píší české dějiny. Jedinými zarputilými pokračovateli revoluce zůstávají polní vojska města Tábora a také vojsko, které vycvičil na hoře Orebu u Hradce Králové Jan Žižka a kteří si od jeho smrti před 10 lety říkají sirotci. V jejich čele stojí táborský kněz Prokop Horý, důstojný Žižkův nástupce na poli válečném i diplomatickém. Je to muž schopný a vzdělaný, ale zároveň nepřístupný kompromisům a neochotný vyslyšet výzvy ke konečnému klidu zbraní v zemi. To vše jsou cesty, které vedou na bojiště ležící mezi královskými městy Kouřimí a Kolínem, nedaleko Českého Brodu, mezi vesnicemi Lipany a Hřiby. Vojska obou stran ale potřebují jídlo i píci pro koně. Jediným zdrojem jsou pak okolní vesnice a jejich vyděšení vesničané. Ti z okolních vsí vůbec netuší, k čemu se v následujících hodinách bude schylovat. Heslo, písmo a palcát. Bratři, slyšte, od Českého Brodu se blíží silné vojsko, vedené tím zrádcem Miletínkem. Táhnou sem pražané svozy a s nimi hojné šiky plzeňáků, rožimberských a mnoho dalšího zbrojeného lidu. Mají mnoho kusů a jízdy. Velitelem nadvozy panské jednoty byl ustanoven Jan Černín z Vysoké. Po jeho boku stojí zvíkovský purkravý Mikuláš Krchlebec, vedící rožmberskému kontingentu. Vrchní velení je svěřeno bývalému spolubojovníku Jana Žižky a jednomu z nejschopnějších vojevůdců té doby, jimž je Diviš Bořek z Miletínka, který před 7 lety, tedy v roce 1427, úspěšně bránil město Kolín proti sirotkům Prokopa Horého. Přesunutý oddíl je zahnán palbou sirotků a vojáci běží pro zraněné, aby je odtáhli zpět do bezpečí vozové hradby. Zatím se v táboře panské jednoty šikuje oddíl jízdy, aby provedl průzkum boje. Pravda je na naší straně! Vyrážejí válečníci. Vojsko panských zaútočí na vozovou hradbu sirotků a táboru. Vojsko!
Jde však i o část vojska, která v zápětí prchá z útoku. Stupujícím pěšákům panské jednoty vyráží oddíl jízdy. A ještě i v posledních chvílích se velitelé obou dvou seskupení pokoušejí o dialog. Na straně radikálů přichází jednat Prokop Holý, kněz Prokůpek, kněz Bedřich ze Strážnice, ale ten je z jednání vyhnán a odjíždí do Kolína. Tak povídejte, zrádci, o čem chcete jednat? Chceme jednat o míru. Dosti již bylo válek a plenění. Země potřebuje klid a mír. Ale to se asi nelíbí vašim vojskům a hlavně vašim kněžím, že? Bratří, buďte rozumní. Přistupte na dohodu. Nechte své meče v klidu a pojďme jednat. Dobře vám radím. Zrádče mrzký, táhni nám z očí, sic jako první náš meč okusíš. Jde ti jen o tvůj vlastní prospěch. Udržet si Kolín, statky, mamon, jsi jako oni! Tak oč vám tedy vlastně jde? Co tedy chcete? Povídejte. Chceme návrat nového města Pražského pod kontrolu Sedadčího svazu. Vraťte ukradené peníze, uveďte opět věrné bratry do města a srašme společně Plzeň na kolena. Ale pouze v případě, že bratři Táboři a Sirotci se vzdají všech statků, které v průběhu válek nakradli. Co? Tak to tedy rozhodneme pěstmi. Nyní tedy skončila veškerá jednání a obě dvě vojska stojí proti sobě, chystajíce se do bitvy. Zdy si přátelé a spolubojovníci, kteří se byli pro pravdu boží, bok po boku, dnes nesměřitelní protivníci. Kdo však zvítězí a na čí straně je pravda? Dělostřelecká palba na obou stranách má však spíše psychologický účinek, protože obě dvě vozové hradby stojí mimo nebezpečný dostřel. Dělostřelba s obou dvou stran pomalu končí a panské jednotky provádějí očividné přípravy na útok na vozovou sirotčí hradbu. Vojska panské jednoty pomalu vyráží do kopce proti vozové hradbě sirotků a táborů. Je opět úspěšná. A tak panské jednotky ustupují z bojiště. Panská jednota se ovšem šikuje k dalším útokům na hradby.
Občanská jednota opět ustupuje a vypadá to, že mění svoji obranou pozici do pozici pokorové. Snad katoličtí páni opouštějí bitevní pole a pouze malý oddíl má krýt jejich ústup. Jenže v tu chvíli přichází na řadu válečná lest. Ze svého úkrytu vyráží jezdecký oddíl bývalých kališníků dnes ve službách panské jednoty a odřezává sirotkům cestu zpět do bezpečí. Zároveň vtrhnou jezdci mezi rozpojené vozy a osmí vtrhnout. Hradba už nejde spojit a v tuto chvíli vyráží dokonce do kopce panští pěšáci. Je dílem několika příštích zmatených minut, kdy se dostanou do táborské vozové hrady. Mezi vzácnými zajatci, mezi sirotky a tábory, byl i Jan Roháč z Dubé. Muž, který jako poslední vstyčí za pár měsíců na svém hrádku Sion nedaleko Kutné hory, prapor s Talichem a vyhlásí válku Zikmundovi ve Lišce Ryšat. Je nakonec definitivně poražen. Sion v roce 1437 dobit, rozvrácen a Roháč s nejbližšími druhy oběžen na vysoké šibenici stranického náměstí. Na trámy určený původně ke stavbě Kroměnského chrámu. Panské páně zůstalo ležet na 13 kališníků, dalších 700 bylo se slibem další vojenské služby nalákáno ze studnou ve Viticích, Lipanech a Hřibech. A upálen. Iniciátory této akce byly Mikuláš Kachovec, Menhard z Hradce a Jan Tuta Švihovský z Riesenberka, který sirotky zvláště nenáviděl, neboť mu po dvakrát vypálili hrad Rabí. Nepřítel, panská jednota, ztratil asi 200 mužů. Na Lipany jezdíme strašně rádi, protože zde konečně naše páni porazí husity.